Co furt žereš, Špeku? Dej mi taky malej kousek. Bojovník nic neřekl, protože měl hubu plnou sádla. Čekuj, vole, nic ti nedám. Sakra. Mrdo. Brzo. Šugo. Hovno vidí. Je to fasák. A ty jeho gule. Já jsem velký Kunda Panda. Velký jako kunda, tlustý jako medvěd. Brzo. Jazyk veterináře, mrdo. Kunda Panda opravdu věděl, že je hodně tlustý, proto se bál spadnout do vody. Potom už viděl jenom zářící se světlo z 5 postrachy. Hořel jim prdele a proto se jich bál. Pak si řekli, že budou píčusovat. Čus tlustěchu. Drž píču, babo.